Ráno v Bulharech bylo slyšet hasičské sirény. Kdo by si však myslel, že hoří, byl by na omylu, protože se na místním hřišti konala soutěž mladých hasičů, kterou pořádalo Sdružení dobrovolných hasičů z Bulhar. A jak taková soutěž vypadá? Na to jsme se zeptali toho nejpovolanějšího, velitele jednotky. Děti si nachystají na základnu svoje nářadí, každý co má dělat, jo, jestli to je od strojníka, savičářa nebo průdnice, jo. Potom zastává, každý si zapojí, prostě doběhne, zapojí se na mašinu savice, na savici koš, hodí se do vody, druhý jde na mašinu Bčkou, potom Bčka z mašiny spojí s Bčkem mezi sebou k rozdělovaču, od rozdělovaču dva průdy si dělají s proudnicama a stříkají od určitého místa bodu. Tam se nesmí přešlápnout a nesmí samozřejmě při sunutí koše do vody nebo vysáhnutí, musí být koš našroubován, jináč je to neplatný pokus. Jaké to je stát se mladým hasičem a co všechno se naučíte? Děláme zájezdy, jo, jako hasiči, jezdíme po soutěžích, sranda, zábava, klobásky, pití mají zdarma, všechno, prostě je to super věc, je to kolektiv a nesedět jenom doma u počítači. Musí se naučit topografické značky, musí tady štafetové disciplíny, jo, je to rozdělené, každý má nějaké úsek rozdělený a takové, jo, takže potom je tam zdravověda a takové všechno, jo, jsou zbrané závody, jak z jara, tak na podzim. A máme svoji určitou už základnu na okrese, takže jezdí se Sedlec, Drnholec, Kobylí, Pavlovice, Velké Pavlovice, Velké Něčice, Bulhary, Bořetice, je nás asi 22 dědin jako v okrese, takže to samozřejmě ty nejlepší, co vyhrají za tuto, tak se dostají do krajů a za náš okres zastupují v kraji. Všetci kamarádi, všetci jezdíme po soutěži a každý víkend, jo, to začne v červnu a končí vlastně, nebo v květnu to začíná a je to každý víkend, sobota, neděla až do konce června. Jo, takže my se známe, jestli to je z poštorné, jo, ze Sedleca, vypomáháme si, jo, já mám třeba rozhodčího, když mám málo, pomůže mě z poštorné nebo ze Sedleca, prostě my je taková jedna velká rodina. Fakt, že se u hasičů děti naučí spoustu potřebných dovedností, potvrdil i starosta obce Jiří Osička. Když se děti stanou členy hasičského sboru, tak to určitě přináší pro ně nové zkušenosti, naučí se tam spoustu nových dovedností, naučí se pomáhat druhým a je to vlastně pro ně celkově společensky důležité a příjemné. Lidé se schází, hlavně se schází děti, nesedí doma u počítačů, schází se vlastně ve zbrojnici a jak říkám, je to hlavně o tom, že se naučí spoustu nových věcí a určitě jim to pomáhá tady tohle. O tom, jaké je to být mladým hasičem, nám však nejvíce poví oni sami. Je to, já nevím, jak to říct, prostě mě to baví hodně. Jak můžeme běhat, jak sportujeme, jak se tady házíme do těch kádí. A čím tedy mladý hasič začíná? No vlastně začínáme zkoušením různých značek, třeba jezero a takové. A uzly různé zkoušíme a jakmile začíná jaro, tak poprvé zkoušíme s mašinou. A co je vlastně při soutěži to nejtěžší? To, jak vlastně utíkáte a jak to je tady ta šikmo. To vlastně musíte pochopit, to... Jakože musíte běžet třeba tam a musíte to různě vysvětlovat, jakože tým ostatním, že když to nechápou. Spolupracovat musíme. Ano, každá kolektivní aktivita je hlavně o vzájemné spolupráci. A pokud se člověk naučí spolupracovat s druhými lidmi, má v životě o jeden velký problém méně. To je totiž to, co nakonec využijete v každé práci i mezi přáteli. Na závěr tu máme malé pozvání pro všechny, kdo by se chtěli mezi mladé hasiče z Bulhar přidat. Chtěl bych pozvat všechny děcka z Bulhar, aby přišli na hasičský kroužek, kde se dá se domluvit, kdy budou tréninky, jestli vlastně budete moct, nebudete moct a vlastně doneste si kartičky zdravotního pojištěnce. Thank you.
Dobré to bylo! Pěkné!